Nosí karabíza, se už malou překážku. A pokud má někdo nějaký konkrétní dotaz, je to maximálně dva, tak to bude využít, tak se možná ještě bude diskuze, takže bude moc se dotazů úplně, no jestli někdo má nějaký zásadní. Tak. Kolega z akademie, ne? Já jsem mluvící, jsem si říkal, že ústavu. Já mám dotaz, jak to je s Prahem světelného znečištění, protože ta absolutní tma není například svítí měsíc a je to přirozený, je to normální a ta intenzita světelný je velká. Je nějaký práv, nebo se... Tak, to je, ale o tom bude mluvit paní docentka. Bendová v tom biologickém ústí na člověka, bude o tom mluvit i kolega Měčický. Ale obecně lze říct, že ten dotaz je správný, protože každého napadne do svítí měsíc v oblnku. Měsíc v oblnku má pozor čtvrt roce. Na ulici z veřejného osvětlení dostáváme běžně řádově jednotku roců, pět roců. Můžeme dostat dneska na Václavském náměstí na hoře, tam je to 35 roců, je 80 roců, čili je to řádově úplně jiný. A druhá věc je, že my teda na té zemi už dostáváme relativně málo, ale my svítíme intenzitama, když se dostane hmyz k tomu zdroji, tam dostává 250 000 Kč, a to už je víc než polední slunce. Čili ten biorytmus přírody narušujeme velmi mnohým výrazným víc, než je třeba měsíc slunce. Tak ještě. Já ještě řečka. Barevná televize nebo normální, či podívá. Já jsem vás zapomněl upozornit na to, že poslechovost tohoto semináře může vést k depresi. Až si poslechnete všechny příspěvky, tak budete mít pocit, že televize prodáte i za korunu. Protože vydává samozřejmě modrý světlo, displeje vydávají modrý světlo. Za chvíli vás vyděsí, ale on to musí dobře, podobně dnech končí s tím modrý světlo, jak je nás. To se myslí s tím krátkem, protože my na jednu stranu řešíme venka, venkové osvětlování. Na druhou stranu si sami děláme velký problémy tím, že ještě o půlnoci si přečteme SMS z mobilu, dostaneme fakt dárku modrýho světla. Problém ale je v tom, že zatímco tohle si uděláme sami u našem mozku, tak když se pohybujeme ve veřejném prostoru, tak by stát měl mít odpovědnost za to, jestli nám poškozuje zdraví nebo ne, a jestli nějakým způsobem narušuje biodiverzitu. Ale samozřejmě venkovní světlo znečištění je procházka růžovým sadem, než modrý horor z našich politických. Děkuji, já myslím, že po semináři